Vážení diváci, přijeli jsme se podívat na velikonoční trhy na Václavské náměstí. Jdem se na ně podívat. Ale trdelník nesmí chybět. Jestli jste neviděli cenu, originál 90 korun. Kolečky pro masožruty a ceny. My se ladně přesuneme na spodní část. Vrchní část jsme prošli a teď se podíváme na spodní. Nevím, co to mělo být, ale přišli jsme na konec. Ještě uvidíte v prostřihu staropolskou kapelu Třehůzk. Když se přišel do Bršovic na posvícení, potkal jsem tam svůj barčuní, byla se mi. Potkal jsem tam svůj barču, ona se mě líbila, ona byla celá bílá. Blízko tebe, nejnaší alej.
panenku za horama, cesta je dlouhá dní. Když zapojá jí koníčkama, až pojedu za ní. Líbí se ti kytičky? To jsou umělé, ale to už je pěkné. Nevoní, ale pěkně vypadá. A těch stáncích toho moc velikonočů není, jenom taková menší květinová výzdoba. Thank you.
Vážení diváci, příští rok ahoj.